sněžky, moravské sněžky. Dneska si ukážeme něco o silovém tréninku v paneláku. Takže taková paneláková silová příprava. Jdeme na to. Pojedeme do minus jedničky. Zdravíme všechny pořadatele, od kterých jsem dostal takovou první výzvu. A podíváme se na to, jaký cviky můžete dělat třeba v paneláku, nebo doma, nebo s nějakým náčiním. A možná něco k tomu závodu. Čeká nás 10 výstupů, což je zhruba 10 kilometrů. A pokud půjdete sami, tak očekáváme, že to půjdete tak 5-6 hodin, takže výkon je to zhruba silové vytrvalostní, takže počítejte zhruba 15 až 30 minut na jeden výstup. Což bude vyžadovat určitou dávku síly vytrvalosti. A my se podíváme na to, co by k tomu mohlo pomoct. Tak, tady vítejte ve sklepovém gymu. Nebudem to nějak prodlužovat. Pokud půjdete do posilovny, můžete jít to sami, anebo to můžete jít i někde venku. Co bych možná doporučil, je nějaká osa nebo nějaký klacek. Tady s tím se dá taky udělat nějaká paráda s koštětem, ale doporučuji nějaký trošku silnější. Ukážeme si pár takových vícebojařských cviků, které budou zejména na rozvoj partii, které budou bolet. Což máme zkušenosti ze závodu Red Bull 400 nebo běhu do schodu, kdy to bylo hodně na lítka a na přední svalostehnění. Takže to budou hodně partie, které bych asi doporučil ke cvičbě. A samozřejmě můžete to cvičit i v terénu. Cviky ohledně nějaký běhu do kopců a do schodu, tak vám ukáží další následovníci, kteří se věřím chytnou, anebo se budeme inspirovat na zájem. Tak jo, máme tady osu, máme tady nachystaný nějaký kotouče, máme tam schody, takže si ukážeme pár cviků. Viděl bych to na takovej sklepný pětiboj, možná šestiboj. Pokud máte nějakou teda osičku, tak bych to viděl v úvodu na nějaký lehčí výpady. Můžete buď to čelní, boční nebo šikmý. Jedně pár ukážu. Ohledně techniky asi si můžete dohledat, nebudeme to tady rozvádět. Můžete chodit i zadní výpady. A nebo boční, jestli se tady vendu. Divočejší, ale je potřeba pracovat s tím místem, co máte. Určitě bych zapojil ruce, když jsme u té osy. Viděl bych to na nějaký tricepsový tlaky. Ty se budou hodit, určitě doporučujeme vzít si hole, protože ruce vám určitě přidají nějakých 10-20% výkonu a na tom vytrvalostním závodě to bude znát. No a samozřejmě nějaký dřepíky by šly, mám rád nějaký spadňováky takhle s osičkou, ale vy určitě znáte spoustu plenků, který můžete nahradit. Takže to by bylo zhruba na tu horní část těla a pak bych doporučil teda nějaký výpony. Co máme zkušenosti, tak teda lejtka a chylovky bude potřeba trošku posílit. Takže můžete tady vezmu nějaký kotoučky, to má trošku zátěž. Mám rád chodit pomaličku dolů a dynamicky nahoru. Pár opakování na obě dvě nožky. Samozřejmě můžete jít o schod,
nebo o nějaký ohranu balkon. Určitě bych doporučil imaginární židli, protože se půjde hodně z kopce. Ten profil je v první části takový vysoký prďák do bývalý sezdovky a potom se půjde z kopce po okruhu, takže bude potřeba i zaměstnat hodně podkolení vazy a svalí těsný kolem kolene. Takže tam bych doporučil asi imaginární židli. Samozřejmě můžete jít s nějakou zátěží, dát si nějaký tady kotouček. A dobrý je nalepit bedra. Já jsem si nesunul tu vestu, nalepit bedra co nejvíc. A nebo si můžete ještě takhle trošku níž. A nechat tam třeba půl minutky trošku ty stehinka vycukat. No a když už jsme u těch schodů, ještě půjdeme ukázat, ať je taky využijeme trošku víc, tak tam bych asi doporučil, samozřejmě trošku asi budete hluční, ale aspoň inspirujete ostatní lidi v paneláku, tak tady nějaký žabáky. No, by mohly být. A nebo nějaký poskoky po jedné noze. Tak nějak. Když chcete ušetřit čas a mít to kousek z postele, tak možná dobrá volba. Dávám tímto slovo dalšímu pořadateli Martinovi Berkovi, který vám ukáže další cvik určitě z běžického prostředí a budeme rádi za sdílení i vaší přípravy nebo nějakou fotečku. Můžete i na stránky události. Mějte se při neděli fajn.